Ahoj besty, proč jsi tak happy? Poslala video. Co to? Co? Tady někdo má. Štěstí na lásku. To něký má kluka. Něký má kluka. Něký má kluka. Ne! Ještě ne! Ani nevím, jestli mě miluje. Je jasný, že jo, mám se ho zeptat, jestli to bude můj bev. Jo. Adame? Co pak? No. Poslouchám. Vím. No? No. Budeš můj bev. Okay, I love you very much. I love you too. Ses moje první láska. A navždy budeš. Milovala jsem tě vždy. Cute. On řekl ano, super. O 5 dnů později. Proč jsi mě začala sledovat, Eliso? Proč nemůžeš mě přestat sledovat? Psát s mojí BFF a BF. Nepiš jim už. Není ti hamba, že píšeš dočka holce, která ví, že neustále píšeš jejímu BF. Že ho miluješ. Přitom, když si ho podvedla, nepovedla a nechodíš s ním a miluje mě, haha. Chodí se mnou a mě miluje. Tebe nikdy nemiloval a nemiluje. Vážně, tak se ho zeptej. Ta nemiluje tě a nechodí s tebou. Jenom s tebou troly. A lžes! Jenom mi to chceš ublížit. A klidně se ho zeptám. Baby? Ano? Že nemiluje s Alice a netrolíš se mnou? Pak ti to vysvětlím. Já nejsem s nikým. Co? Že nechodím s nikým. Alice není ta pravá. To a ty jsi moc mladá. Aha. Co jsi smyslela? Nic. No, asi jo, protože co to bylo a tak dále, mluvila Dorothy o nás dvou. Ne, to byl to někdo jiný. Lze snikčo. Nej! Mám se tedy zeptat, Eli? Klidně mě je to jedno. Není ti nikdy nic jedno. Elo, jak se máš? Na nic bolí mě dobka břicho, co ty? Blbě. Why? Vysvětlila. Proč jsi mu lhala? Víš co, kvůli tomu, jak lžes, jednou budeš sama, tak a všechny odradis. Nelzu. Jen o tom, že ho nemiluji a nechci. A třeba chci být sama, bylo by to lepší. Hadali si? A víš co? Už vím, co udělám. Bude to tak lepší dog pro všechny. No, tak ty, ses ale drsná. Já nevím, mám to udělat. Hlava. Jo, udělej je čas. Srdce. A co Ela a Adam? Hlava, jim na nás nezáleží. Ublížili nám už dostat. Oni byli důvody, proč jsme to neudělali. A co oni? Ubluzila nám. Stejně jako ostatní. Kolikrát už nám zlomili srdce lidi. Srdce. OK, nemám už důvod, který říct. Hlava, už jsme dostkrát. Tak si poslouchali tebe. Srdce. A vždy to jsme pak trpěli. Srdce. OK, jak je po tvém? Hlava, udělej to. O 2 týdny. Ahoj, Stefano. Nevíš, co se stalo se Niky? Nepise a neodepisuje. Nemluv o Niky. Proč? Ona se před 2 týdny pokusila o doka sebevraždu a teď je v umělém spánku a jestli žije či ne, ti nepovím. Cože? To je určitě moje vina. Či je to vina? Nevím, ale k tomu to jí donutili hodně. Toka věci měla dřív psychické problémy, tak pak je začala mít znova. A do toho točka rodinné problémy, psychika, hadani s lidmi, problém s láskou, sebepskozvani a další věci. Cítila se furt, že je sama, že ji nikdo nemá rád, že by bylo lepší, kdyby nežila, že dala jenom problémy, hodně. Měla sad, bad pocity, měla jsem tu být pro ní a já tu nebyla. Proto si pamatujte, že někdo, kdo tak se chová divně, špatně, uzavírání smatené, čak sad, nevolností, problémy se smát, důvěrou, můžou někdy být projevy, že nejsou. Na tom dobře, ale taky to někdy může být, že mají psychické problémy. Tak jim neublizujte a chapejte je, nebo pak tu jednoho dne nebude.